Čočel dvojice u mého dalšího videa a dneska si řekneme něco o stužkonožce Olšové. Stužkonožka Olšová je velmi podobná stužkonožce Vrbové, ale ta má na rozdíl od stužkonožky Vrbové vroubkované křídla. Většinou létají od začátku října. Často se vyskytuje v parcích, v alejích a v topolových výsadbách. Její hostinky se živí topolem, no různýma druhama topolů a vrbou. Tak jo, dneska to bylo kratší video. Já doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa. Čau! Jo a ještě něco, teď mám foliovník, takže můžete očekávat video.